už, jo. Takže děláme test velikosti zavazadlového prostoru Favie Kombi, do který by se mělo vejít asi 1600 litrů, nevím čeho, nějaký přepravky, a my jsme udělali test, kolik se tam vejde čínských bubnů z dračí lodi. Do toho. Pravý kus. Máme druhý. Třetí. Tak. To ještě není všechno. Ještě příslušenství. Převázané hedvábnou stužkou. No a nakonec je potřeba si udělat reklamu.